Dnes je sobota před Květnou nedělí, možná někdo chodívá tento den pro ratolesti na posvěcení na Květnou neděli. Pokud jste se pro ně vydali i letos, do dnešního večera je možné dát sem do zádveří kostela svatého Jakuba. Požehnáme je při zítřejší mši svaté. Jako každý den i dnes přečteme kousek evangelia, které připadá na tento den. Velekněží a farizeové svolali veleradu a radili se, co máme dělat. Vždyť ten člověk koná mnoho znamení. Necháme-li ho tak, všichni v něho uvěří a pak přijdou Římané a vezmou nám svaté místo i národ. Jeden z nich, Kajifáš, který byl v tom roce veleknězem, jim řekl, vy vůbec nic nevíte, ani nemyslíte na to, že je pro vás lépe, když jeden člověk umře za lid, než aby zahynul celý národ. To neřekl sám za sebe, ale jako velekněz toho roku prorokoval, že Ježíš musí umřít za národ. A nejen za národ, ale i proto, aby rozptýlené boží děti shromáždil v jedno. Od toho dne se rozhodli, že ho zabijí. Byly blízko židovské Velikonoce a mnozí z toho kraje putovali před svátky vzhůru do Jeruzaléma, aby se posvětili. Říkali mezi sebou, co myslíte, nepřijde Ježíš na svátky? Velekněží a farizeové vydali nařízení, že kdo se dozví, kde on je, má to oznámit, aby se ho mohli zmocnit. Origenes říká, že písmo sice o Kajifášovi říká, že prorokoval a že neřekl větu o Ježíšově smrti sám ze sebe, ale že to vůbec nemusí znamenat, že je prorokem, že to, co říká, je z Ducha Svatého. Protože i ďáblové umějí říci pravdu, že Ježíš je syn Boží. Navíc Kajifášovo slovo nemělo za cíl přivést druhé k Bohu, což je cíl prorocké řeči, ale naopak mělo poštvat veleradu proti Božímu synu. Kajifášovo slovo tedy bylo prorockým slovem, ale on nebyl Božím prorokem. A Origenes uvádí ještě další příklad, abychom tomu porozuměli. Když člověk udělá dobrý skutek, neznamená to, že je dobrým člověkem. Když například udělá tento skutek z touhy po prázdné slávě. Postní doba, kterou pořád ještě prožíváme, je dobou, v níž máme dát koherenci všem souřadnicím našeho jednání. To všechno v našem životě má být dobré. To, co konáme, důvod, pro který to konáme, a také okolnosti našeho jednání. V sobotu večer se slavívá večerní mše s nedělní platností zde v našem farním kostele svatého Jakuba a o slovo jsem poprosil paní Anu, která do tohoto kostela často chodívá. Dnešní úryvek popisuje, jak se zachovali Židé, když pán Ježíš vzkřísil Lazara z mrtvých. Někteří v něj uvěřili, jiní ne. Vzpomněla jsem si přitom na jiného Lazara, na Lazara z podobenství o boháči a Lazarovi. Boháč se z pekla obrací na Abraháma. Chce, aby poslal Lazara varovat jeho bratry. Bojí se, aby nedopadli stejně jako on. Abraham mu odpovídá, že pokud neposlouchají Mojžíše a proroky, nedají se přesvědčit, ani kdyby někdo vstal z mrtvých. Pán Ježíš učinil mnoho zázraků a stejně v něj mnozí neuvěřili. Později sám vstal z mrtvých a ani to mnohým nestačilo. Dnešní úryvek mi proto připomíná, že víra je velký dar. A stále platí, že kdo má víru, má sílu. Aktualita z farnosti. Farnost v karanténě po 3 týdnech končí. Zítra začíná svatý týden a v něm je třeba udělat něco trošku jinak než obvykle. A ono už je toho málo, co můžeme udělat jinak, a tedy přestaneme vysílat tato polední videa. Kdo bude chtít i další kontakt s farností, může se ve svatém týdnu připojit k online modlitbě ranní chval. A aby ten konec nebyl tak rychlý, připravíme ještě jedno bonusové video, které bude vysíláno zítra v neděli před ranní mší, která se přenáší z kostela svatého Prokopa. Prosme jako každý den o požehnání
pro ty chvíle, které právě teď prožíváme. Smiluj se, Bože, nad prosící církví a přispěj milostivě těm, kdo k tobě obracejí svá srdce. Když byli vykoupeni smrtí tvého jednorozeného syna, ať nejsou spoutáni hříchy ani utiskováni protivenstvím. Prosíme o to skrze Krista, našeho Pána. Amen. Požehnej vás všemohoucí a dobrý Bůh, Otec i Syn i Duch Svatý. Amen. S Pánem Bohem a zítra ráno zase na viděnou.